turistickém informačním centru na Hlineckém Betlémě můžeme o vánočních prázdninách vidět ukázky tradičních řemesel, která se daří vzkřísit především díky nadšencům, jako jsou Josef Fidler z Metkových kopců nebo Sonja Pelcová z Rábu u Pardubic. 20. a 27. prosince mohou návštěvníci Betléma navštívit akci Když kolovrátek zpívá. Josef Fidler, jehož výrobky nesou ocenění regionální značky certifikace kvalita z Hlinecka, zde předvádí práci na kolovrátku a tkalcovském stavu, který si sám vyrobil. Nejprve ukazuje takzvané skaní, to je skrucování více nití do jedné silnější příze. Z 12 cívek jdou nitě do křídla a potom na cívku. Při šlapání se otáčí kolo, pohon roztáčí cívku, na kterou se příze navíjí, a křídlo tyto nitě stáčí dohromady v jednu silnou. Výsledná příze se pomocí motovidla navede napřadeno a propaří, aby se nekroutila. Teď už jen vybrat barvy a zkombinovat je do vzoru a pod rukama vzniká další originální šála, hlinecká šála. Všechny tyto činnosti si můžete vyzkoušet i vy sami. O nedělích 21. a 28. prosince můžeme zavítat do marcipánové dílničky Soni Pelcové, která dokáže Hlinecké infocentrum proměnit v království marcipánu. Po zaplacení 30 korun dostanete do ruky fondánovou kuličku, ze které si můžete vytvořit originální marcipánovou dobrotu nebo ozdobu. Děti i dospělí návštěvníci si fondán nejprve rozehřejí a propracují v dlaních, pak se hmota obalí pod sypovým cukrem, což je cukr moučka smísený se škrobem, aby se fondán nepřilepil k formě či podložce. Menší děti hmotu rozválely na podložce a vykrojili si symbol zimy sněhovou vločku. Zručnější návštěvníci si mohli dokonce vyrobit vytlačovaný marcipán z tradiční staročeské dřevěné formy, která je vyráběna nejčastěji z hruškového dřeva. Paní Pelclová používá formy od mistra řezbáře, inženýra Oldřicha Kvapila a pana Aleše Vostřela z Perníkové chaloupky v Rábech. Formu nejprve vymaže jedlým olejem, který rozetřeme kartáčkem. Fondán obalený v podsypovém cukru do formy vtlačíme a vyloupneme třeba tradičního kapříka nebo podkovu. Teď už zbývá jen dozdobit jedlými barvami nanášenými houbičkou nebo fixami s jedlou barevnou náplní. Akci Když kolovrátek zpívá můžeme navštívit ještě v sobotu 27.12. od 9 do 16 hodin a marcipánovou dílničku v neděli 28.12. od 9 do 16 hodin.